Jednoho rána jsem přišel do práce a viděl jsem jednoho z kolegů, jak snídá zatavený karbanátky s chlebem. Říkal jsem si, ty mu dáváš práci, vytěžuješ ho tak, že maká od rána do večera, tak vlastně si za to tak trochu zodpovědnej. Tak jsme si říkali, že budeme dělat jako akce, kde ty lidi začneme zatahovat do toho, jak se dělá jídlo, jak se vaří prostě z masa a ne z nějakých polotovarů a tak dále. No a potom vlastně, když jsme se setkali s Monikou, tak jsme zjistili, že její program Zdravá firma je přesně to, co pro nás je ideální k tomu, aby jsme to, co jsme předtím dokázali sdělit jenom pár otevřeným hlavám, dokázali protlačit celou firmu. Dneska vidím to, že prostě ty lidi přijdou do práce a jedí něco jiného, než jedli tehdy a je to skvělý pocit. Si myslím, že jako klíčový okamžik bylo to, že tím příkladem šli sami majitelé. Kromě z nějakých svých zdravotních problémů, tak si vyřešili i nějaký lidský pohled prostě na ten svět a vyřešili si jako spoustu věcí, vztahy mezi sebou a najednou se otočili a uvědomili si prostě, že tohle je jako podstatná součást toho jejich života. No. Moje hlavní motivace bylo, že moje žena byla těhotná a my jsme se na to chtěli připravit. Některé věci bolí, třeba kafe. To, co mě baví na wellnessi, je, že naposlouchají to, jak žijete. A neřeknou, že každý 2,5 hodiny musíte přesně jíst, protože prostě někdy to nejde. Chtěli jsme i kus toho zdravího vlastně i pro naše zákazníky. Dělali jsme nějaké ochutnávky, řekli jsme vlastně, co mají na stole. Když přijde zákazník, tak vidí vždycky tu čerstvou zeleninu. Mimochodem je to výborný otvírač jakékoliv diskuze se zákazníkem, začít zdravou firmou. Pro spoustu lidí v logiu je problém cestování a spousta času v autě a nutnost najíst se někde u McDonalda a teď to řeší tím, že si prostě dopředu připraví zdravější svačinu a jsou zvyklí to dělat i kolektivně, připravují si smoothie pro spoustu lidí najednou a mají na to služby, aby ušetřili čas a baví je to jako společná aktivita. Co vidím jako důsledek Moniky práce dneska v naší firmě, je to, že ty lidi mají tu kritickou masu informací pro to, aby prostě změnili ten přístup. Nám se to v podstatě jako vrátilo hned na té energii, na tom, co dávali do projektů, co byli schopni prostě prodávat. Ten vklad se mě vrátí v tom, že mi přijde do práce spokojenější člověk. Cítím větší sílu a dravost a prostě jako cílevědomost a sebevědomost těch lidí. To jídlo ovlivňuje všechno, ale zároveň je to prostě zábava a musí zůstat zábavou. Jinak prostě to je další drill a trénink. Ten člověk přišel po půl roce toho, co vlastně ten projekt Zdravá firma zhruba jedeme, a poděkoval mi za to, co jsme mu dali a já vím, že tohle byla významná součást jeho dalšího rozvoje, který prošel. Strašně hezky jsem na to koukal.